Já ti ho povenu, jako Tu jsem, chceš. na těbu jsem. Jo. Díky, kámo, jo. No, a už len eliminovat vola koho a mám to splněné. Dáme mi duch. Už máš assault rifle, jo? Ano, Dynamo mi ho dal. Včera jsme mali korunkoli. Ani nevím, jak jsme vyhrali, ale vyhrali tak jsme. Tak co to je, ty jo. Mě padne z jiný české pětka, brokovnice a tak z druhý mi padne legendární AR-ko. Tak ne. Pecka. Jdu sem, Luďa, pozor. Ale já mám ten samý úkol jako ty. No vidíš to. Dynamo, jsem ti zadatku. Knockerem. Dočkej, tu se fajtilo. Jeden je hora, jeden je nad tebou, Kubo. Kedí. Nějaký. Už nějaký. Je na balkonku, já se tě snažím dát support. Ikno. Není, je tam celý. Jo. To u mě byl, ale... Idem po něm. Já jsem ti dával support na dálku. Ale. Nice. Sakra, na Dynama je bantina. Kámo, Dynamo večil na nej. Návnada. Já? Nie. Na. Kuba, prepač, pomýlil jsem se, prepač. Oh, juicík, daj sem. Prečo vždy, keď dopijem ten juice, tak ho nevystrelím? Já to mám taky, ale... Kámo, tak čo je, jako teraz jsem zastrelil z assault rifle vola koho a vůbec mi to nezebralo. No já jsem dostal 43, protože jsem tam pomáhal Kubovi. A máš tam eliminate society. Hej. Ne, já mám damage. Tak to jsou asi ty roboti. Ano, no, tak to se mi... Tak je jasné, že když střeláš na člověka, tak nemůžeš mít to. Tak to se mi za 5000 XP neoplatí střílet po robotech. Jak to? Tak keď půjdeme do trezoru, tak je stejně pobijem. No tak ale aby som sa hantil za onýma, za robotma skrz 5000 XP a pritom roboti ti dají oné na frak, tak jakože díky. Dobré chlapci, nalutený môžeme ísť? Môžeme. Nalutený, mám jednu zbraň. A ktorý by si chci skadil? To je jedno. Ktoré brokovnice zelená. Je veselo. Repy. Ozaj, Repy, prečo sa nepremenuješ na Epiku? Prečo tam má stále blbec? To je také divné oslovenie. Tak to mi nastavil Zetrix. No jasné, typický Zetrix. Tak si to prepíš potom, dá sa to tam zmeniť. Toto je... Tu sa strílalo, volede. Nie, to ja som išiel, to je z toho Grapple Blade. Nie? Haló, je tu vola do? Kto by tu jedol? Karamba. Aha, videli ste niekoho? Kejska. Repy, nie ste v Kejsku, tu je Kejska. Vyber si to, vyber si to. Já si tady lovím brokády. A tu máš onu. No dobře, už bude moja. Jinak kdyby někdo měl náhodou víc zbraní, tak se víc dobrých zbraní, tak se podělte s týmem, jo. Ať rozptýlíme tu sílu. Jako ty dobrých myslíš zlaté? Alebo epic? Zlaté, epiky, všechno. Když budeš mít dvě, tak jednu hoď teammateovi. Čím víc nás bude mít dobrý zbraně, tím větší šanci máme na úspěch. Co to je zase píška, kámo? Tady je modrý HR-ko. Já nechci. Ber ho. Repy mu sa zajde. Ja tu nachádzam sa. Kamek. Oči, mal to? No, aj. Naše ale. Poďme. Počkaj, ja tu mám ono. Počkejte, ale kde, jo, Dynamo sedí, Kuba už taky sedí. A čekáme na Abakaza. Ja som... Ako ži? Ja som ešte, jasné. Ja som ešte slopav. Uj, karamba, jo, vy chcete aktivovat ten, jo? Ale Abakaz je na tebe to a Bountyna. Zase. Tak před chvílí byla na Dynama jako, takže... Napravo. Jdeme tam? Aj, hýbaj. Do šoféru je ty Dynamo? Někdo po nás střílá. To se štěl, že? Tam je za kopcom. Vácha chlapci, aby to nebola pasta, že on nás nabejtí a potom dostaneme na frak. Pozor, má sniperku, má sniperku. Aha! Je tam sniper. Tak jo, vole. Jako... Mythic weapon. Asi nebol dobrý nápad si dať ružový skin, čo? Mrtvej. Nice. To bol jediný? Jo, asi jo, já mám strašně málo životů zobrán. Já potřebuju oživit, Doši. Já jsem tam začal rozhávat kazy. Tady je to. Já jsem tu a tady je epická brokovnice. Zeberte si ho, dostěte. Snipu? Já si zabrám. Já jsem si vlastně použil, že tam je ta skala brokovnice. A Abakaz, tady máš ta. Já. Tady je brokáda, dobrá. Někdo si vemte brokádu. Můžu si vzít to zlatý? Ne, je to moje. Dobré. To je čo, brokovnice, alebo čo je to? A nikdo nechce? Můžeme do trezoru. Tak jde, pojďte. No, to by se hodilo, až by tam byla lékárnička, já bych si mu potřeboval. Ale po vás jsem káre, pro potom nech nám to začít. Já potřebujem taky. Teď si můžeš splnit ten na těch. Ty boti. Tu nás jsou ty boti. Jeden. Druhý. Splněné. Dobre, nice. Kartu zoberem. Nemám to označit jej.
Jsem to stlačil. Tu tam nic nie. Kdo tam je? Je tam. Máte tam někoho? A vy dva, kde jste išli? No, v trezure. A já už jsem mrtvý, že mám málo HP. Jeden je knok, aj. No a pozri, jak dostali na frak. Pojď, ideme sa zabaviť. Nejaké Jirka z Gaming, no. Hýbaj, za nimi asi jde na prdeli. Mě už oddělal teda. Jirka z Gaming, to je tu Šimony, to je TikToker. Hýbaj, se daj. No ale dostane na frak, já nemám lékárničku, takže to bude zaujímavé. No ale pojďte, protože už to je zóna. Z konce schoval, že ho za dveře. Tam jsou. Možná tam bude schovaný kůr. Ne, je u sudu, je u těch sudů. Kámo, mě to začalo sekáť. Jsme v píči. Já jsem beděl. Ty jsi mrtvý a bakas je. Nie, tu se plazím ještě, ale už budem. Já už jsem mrtvý lavo. Kde je Dynamo zase? Dynamo ještě v hře. Aha. Už ne. Jirka z Gaming. Dynamo je mrtvý? Ne. Jdeme do já tady mám nějaký spectaty. Ready up. Dobrý. Škoda. Jak to, že mi tam zase nesvítí? Jo, už běží máč, jo, finding, jo. Dobrý. Už jsem myslel, že mi tam zase nesvítí to, ready up. Ze Trixem to prodiskutuju, sestavíme počítač, no, abych mohl streamovat a koupím tu Filmoru ještě. Takže mě jako letos Vánoce vyjdou na dobrých 20 000 určitě. A jináč může stáhnout aj DaVinci. DaVinci Resolve, to je zadarmo. Teda free verzia. Jsem ti zabudl minule povedať. Jo. No ono jde spíš o to, já bych potřeboval něco, co bude v češtině, abych spolu nebyl zmatený, protože moje angličtina is bad a... Ale Filmora je též vonom. V angličtině. V angličtině. Ale je to jednoduché pochopit. Jo? Aha. Tak já, hele, 2000 mě neubědou, to radši koupím tu Filmoru a hlavně vím, že když budu potřebovat pomoc, tak se musím opýtat tebe, že? Jak 2000, jejich stránky to má za 30 dolarů, to nemáš ani 2000. Kup, stiahuj to přímo z jejich stránky, ne že to stiahne z voláky z prostosti, že ti to bude blbnout jak Discord. To ne, já jsem to... Chalani, běhá tam jeden, bacha, za vami. Mám hod, mám hod. Já nemám ani zbraň, já bych to koupil přímo jako ze stránky Alzy, chápeš? Nekupuj to z Alzy, přímo z jejich stránky to kupuj. Jo. Bo bez, tak si to potom budeš muset zaregistrovat na jejich stránke, takže to máš jedno. Bo tam máš licenční klíč. Aha. Kde je? Pod náma, pod náma. A já jsem bez zbraně, ale. Kosti ho tam. A mám 60 život. Kámo! Já nemám jedinou zbraň, ty vole. Jedinou, fakt. Dneska to jde úplně do kopru. Teď jsem si vzal pistolku. Ty jsi mrtvý, Abakas? Nie. Máme ho? Chlapci, vy máte zbraně na kolečku alebo na tlačítkách nabindované? Já hrám na kontrolery. Aj. A tu mám na kolečku i na... Tu je další. Á, nestihol som. Vola, do mi ho vyžral, do tobou. SMGčko, chalani, potrebujem SMGčko, nemáte SMGčko? Tak, tu máš. Juuu, díky kámo. Dynamo, ty sa vyznáš normálne, koľko to už hráš? Od začiatku kapitoly 2. Akože ja neslyším Dynamo, on mi asi nepotvrdil to request. Dynamo, potvrď prosím ťa, blbec, aby ste sa očuli. Aby sme čo? Aby ste sa počuli, lebo ty keď ho nepotvrdíš, jak priateľa, no, on ťa očuje, ale ty jeho nie. Ďaká Dynamo, ahoj. No už ho počujem, nazar, nazar. No vidíš. Pozabij ho. Nie, za... Nehaj mi ho, nehaj mi ho, nehaj mi ho. Je môj. Toto iba... Pozor, Valtina, Valtina. Wow. Ja, level up. Level up, hoší. Ináč potom chlapci, až pán Boh dá a peňaženka dovolí, tak by som chcel spraviť pred Vánočnami voľaký giftovú hru. Takže na skiny a takto. Ale to dám vedieť, ale až peňaženka dá, keď nie, tak smola. Streamy ako? Ako to zatiaľ vyzerá? Furt nejde? To nejdu streamy, víš čo, minule som skúšal, stále to mrzne. Potrebujem nový počítač a na nový zatiaľ nemám, takže... A neni si jediný, čo som ma pýtal na streamy, takže... Neuveríš, jak ma to sere. Tak já až budu mít nový počítač Abakas, tak můžeme streamovat jako... A to se jak dá? No, budeš na mým streame hrát jako, se mnou. Já půjdeme 50-50. Já z toho nechcem peněze, já to hrám jenom... Ale však keby čas. Náhodou. A hlavně nečekej taky z toho, že hned, jako když budeme streamovat, že dáme
au, že dáme to hned nějaký miliony, jak to. Ale to nerieš, teraz prosím tě, to nerieš. To časom padne miliony, seboj. A jak Rajlu začíná one, jak on je loser a pozri milionáre z neho. Dobre chlapci, jakože ja, však ja nič nemám, ja sa tu s vami zabávam, vyprávam a vôbec neľutím. Ja nemám vôbec nic, ja mám jednu pistolku a dva nápoje do broky. Chlapci, nezabávaj. Ja ti možno do broky, ja ti možno do broky. Abaka sa nezabávajte, lebo on ľúti teraz. Aha, to takúto nástenku, dočkaj, tak na koho si vypíšeme odmenu, to jak sa to ona? Jo, uď sa Abakazi, uď sa to. Dočkaj, tam musíš... Nemôžem? Ale niekde sa strieľa, to strieľa sa. Ja. Dobre. A prečo nemôžem dať, čak mám goldov dosť? Protože třeba už na ty nástěnce někdo dál, já máme, už máme jednu. Jaj. Když se pozrš doleva, máš tam eliminate. Do prděli. Pokazili jste mi. Jo, 3 minuty to běží ještě. Pokazili jste mi radost, chlap. Tak jdeme si pro něho, nebo kde jo, nám to ukazuje? Pojďme. On je někde u nás, hele. On je někde tady. Myslím, že tu na někde. Tu na. Kámo, ale tak ta stamina je fakt na figu. Stopé, že tam. Bacha, z kopca jdem tam. Teda až tam není Kubo. Dobre, tá bounty je mŕtva, môžeš si splniť sen, ak chceš, Bakas. Hecky! Netrafím ho, hneď tam vpredu sú dvaja, hneď tam vpredu sú dvaja. Jeden dostal 105. Chlapci, ale ja som rúžovom, takže ja mám namalovaný zerť na zadku. 25, krekli. Zabijem, nice. Ešte tu na tomto mieste, hej, a tu na. Škoda nábojov na teba. Tu na prvňu. Ještě tam je jeden. Pojď Abaka, z toho dáš. Daj. Dole. Dalej. Pozor, města, města, města. To já nevím. Kurva, ten je hodně dobrý. Kurva, ten je hodně dobrý. Karapa, přepřed, přepřed. Nebojte, nebojte s nima. Oni jsou hodně dobrý. Ještě jeden tam je, pozor, ještě jeden. No klid. Vás umrčil. Já musím přebít morát. Ještě jeden tam je, volade. Jeden je u vás, přímo u vás. Jo, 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 jo. Nevím, kde je. Bacha, tu je pri nás, tu je pri nás, tu je, tu je, tu je, tu je. Nice. Bacha, na streche, pozor, na streche. Jo, já dostal, dostal. Přesouvejte se, přesouvejte. Chlapci, se. Už mám len 38 sekund. Já už jsem mrtvý. Neboj, já 38 sekund. 26, Kubo. Já musím zabít. Potkněte mi někdo. Já jsem dead. Dostal 96. Ne, kdy jsi? Pojď, 10, 8, 7, 6, 5. Já strašně málo, počkej. Čaute, chlapci. Prepač. Opatrně, on je na té streche. A dobře, já zkusím vzít kartu. Jo. Já jsem mu vzal, ale mám ser, kokotko. Dostal za 50? Dynamo, ty žiješ? Ano, ano. Já bych potřeboval met. Tady je! Jo, a já mám strašně málo. Má jedno, dead. Dead, vyber si to, Kubo, rychlo. Kde máme tu kartu pro Abakaza, musíme ho rebootnout. Jo, máme. Dobrá práce, Dynamo. Pojďme, jde nám zóna, pojďme. A pojď, tak to resnu mě baka za ně. Mám shieldy, jestli někdo chcete. Jo, čiže jsem pohodě. Ale dám ti medkit. Musíme jíst, nebo má zabije zóna. Healujem se a děkujem. Beru si ty medkity. Přebiju si všechny zbraně, které mám a mažem, pospíchám. Ty skluzy jsou bomba, ty. Vedle nás je ten, co zabil toho. Pojď se postavit na auto. Jeden z těch sadně. Abakas, postav se na kapotu. No. Pozor, přibližuje se k nám tým, který asi... To jste vy? To jsme my. Dobré. Abakas, drž. Okej. Ježiš. Hej, co děláte tady? Jsem měl zlato. Nemám, vole. Sive. Ježiš, prepač. Boha! No nic. Ty sive. To je šedivý. Jedem. A kaděl? Do zóny. Do zóny určitě. Dobrý, jsem musel stovt nějako. Díky. Dobrý posun. No, a došli jsme. Kámo, bude by to takto fungovalo i v reálně, že to zapakuješ mezi dva kameny a neoškrychlo. Jo, necháš to pohoda, vole.
skočíš ze skály a autem, nic se ti nedá. To jsou odolné auta toto. A jinak, já jsem s tě vyzkoušel, já jsem včera dostal skin na autíčko, hrál jsem ten oný Rocket Reed, jste vědě, či to mám. A dobře, baví tě to? Kámo, já jsem to hrál asi hodinu. Před námi se fajtí, někde se před námi fajtí. Ale vám to začne být sranda, keď to hráš trochu. Já hraju Rocket League v tom, se to jmenuje, v Rocket Leagueu. A teraz to je pod Fortniteom. A tam hraju hokej, protože... Jo. Aha. Já hrám hokej v Rocket League. Tam je hokej. Futbal, ne? No, tam je hokej. 3v3. Kámo, tak jakože, ne, moja... Strelba. Nevyšplhám sa po onom, po kopci. Tu nás jsou ľudia. Poďte tam. Chybajte, sarajte. Tým pohábaka. Jeden knok. Hraj. Jeden... Kámo, tá stamina má jak štve. Jeden 110. Tam sú ďalší dvaja za tebu, no. Repi. Dvaja za tebu. Jeden je mrtvej. Dole. Woo. Nice. Máme tým. Lekárna, chlapi, lekárna. Já jsem v pohodě. To toho teda? Kámože. Ale počkej, abakáž. Nic nemali. A tu máš, daj si šelby. To čo mali za sprostosti? Neboli dobrý. A teda na BR snipy, nikdo. Mám na, ano. Něco se děje přede mnou. Něco se děje při, přede mnou, střelba, přes. Ale ještě dozvodíš. Dva tam střílejí. Jo, a ten sprint to je strašně. Že? A já hovorím. Tři tu jsou. Nok. Ale ani potom mi nehajte náboj, já jsem bez nábojů. Dobrý, jsem mrtvý. Jasné. Ale tu na fajtě lidé, reálně. A tam jsou boti, bacha na to. Jo, tam hore na budovu, hej, zatím. Vidím jich. Mrtvý? Půjdem se probat, jo. A musel jsem vyměnit zbraň, nemám náboje. Kde jste? Tady je úplně hra. 110. Dole. Nice. Máme kartu. Vybavený. Musíme zabít bossa. A kde je? Tu mám někde. No hej. U mě. Nice. Ne. Počkejte, někde se tu fajtí. Na abakaza je to. Na abakaza je bountyna, vemte si shield někdo. Abakaz. Je tu rybka. Jdeme do safe, pojďte. Pojď, otvíraj. Pojď abakaz. A kde je safe? Čak jibaj. Tu na dole. Ako tam všetci třeba pozerať, je to. To je lepší jak televizor, já nemám peniaze. Počkej, ale toto jsem nestěl. Snipa pro Kubu. Aj, zeberte si onu sniperku, Lado. Je tu ta rybka, jestli někdo chce, je tu ta rybička. Ne. Kde zóna, rychle! Preč? S tým by mohli volat čo robiť. Ten by mohli nehať permanentný. Hej, ten čo bol predtým se vrátil, tak mu kráč. Lebo toto je hrůza, utekáš 10 sekund a nevládze. Oni strašně rychle posouvají i ty zóny, podle mě. No tak ale ty pozor, potom... na abakaza je stále to, jo, bountyna, ještě 4. Ty kokso, to ještě furt... Ah, jaj, vidíš, na to by som bol... Co se stalo? A je, na to by som aj bol zabudol, že na mě odmena. Je to tu, protect abakaz, tuto. Chlapci, volá doma má v zuboch. Už druhý raz dneska. Ještě tu máme dva týmy. Ale všichni žije len 14. Dva týmy proti nám. V té zóně. Jo. Před námi se cílí, levo na east. Jo, ale nevidím tam nikoho, tak tam pojďme asi, ne? Ale to je venku ze zóny už. Jo. To je, ale můžeme jít aspoň trochu, že bychom netlačit. Chlapci, výhra bude naša. Ver. To bych neřekl, že jsme nevyhráli. Včera si to taky řekl, včera jste taky řekl a cípli jsme. No tak ale... Kde střeláte? No, jeden. Dole. Jeden hit. Dobrý. Wow! Je to naše. Máme je. Chlapci, oni majú zlato. Berte. Ja nemajú zlato. Ohodil som sa. Farbo slepý som. Poďme do zóny. Dobre, ja. Abakaz? A? Jak ťa mňa napadlo mňa? Abakaz. Ty si to ešte neočul? Som to vypravil veľa razy. Ja si to ešte nikdy. Jeden dead. Nice. No ja som z tebi fanúšik, ja som fanúšik Harryho Pottera, ne?
A som zistil, skúšal všelijaké možné mená, skúšal som, že Azkaban, neišlo, obsadené to bolo. A potom som skúsil, tak som ho komolev a vznikol Abakas. Dobré, další det? Ale dobré to je, dobré to je. Lako zapamatuj. Přebijte si závěrečný fázi bitvy. Posledný tým proti. Lako, vidím. Lako si to zapamätáš a... Kámo, ja nič nevidím. Kde sú? Na kopci, na kopci. Kde je tam LR? Na kopci, tam je vzada. 13. Dva tam sú, dva tam sú. Jeden z nejpíš kopce, jeden z 16. Hej, čo je? Jeden skoro dead. 35 minút. Dole. Wuuu. Posledný. Jo, je to naše. Ubyt je tady. Na druhou hru, dobrá práce, týme. Nice. Tak co, jdeme i hned ready up? Ale ako teraz sme mali korunky a ako musíme ešte vyhrať, alebo aby nám to ostalo a započítalo sa, alebo ako? Jako ešte raz nerozumiel som ťa. Že aby si ti započítal korunkový win, tak musíš dať win s tou korunkou, keď ju máš v inventári. Aha. Abakas, ty si ešte nedal win s korunkou, nebo? Dal! Ja taky ne. Ja ne. Volá sa to po mne strýla, ja ho nevidím. Dole. Ty si mi ho vyžral. Sme v pohode, týme. Hej, prepáč. Prečo si mi ho vyžral? Ajeje, máme tady žroutíka killů. No, kámo. Jo, to je Kuba, dobrý. Jsem si myslel, že proti mě někdo běží. A mě ho vyžral Dynamo. Tak je to jedno, teď je to ke společnému. Chápeš, ne? Jo, tak, jde nám všetky moje jedno. Tak ale o tu slast, keď si můžeš odstrelit supera. A fialová, ty vado. To je dobrý, hej, hoši. Ty vám ta. Já mám ne, fialová. Dobrý, dobrý, berci, Kubo, berci. Najdeme jiný fialovásky, nebo? Čo tu mám, čo tu, eliminuj society, ty SMGčko. Ideme na robotov, chlapci. Kubo, Kubo, damage enemy players with a hammer pump shotgun. Vím, že to je pro komnice, ale... No, tady ta pump, tady ta ti dám, ti puč, tady to. A tím zabije hráče. Další SMGčko. Ale kde jsou nějaký? Já mu musím dát 100 damage, jinak tak to... To dáš, v pohodě. Dobré chlapci, však tu nič není, všetko jsme vyrabovali, ideme dál, ne? Já vypnu televizu, mě tu hrá ještě televize. A Bakas, tady máš ty shieldy, koukám, že nic nemáš. Nemám, nenašel jsem. Já mám 100-100, já mám 100-100. A našel jsem velké, dobré, nič, ale díky. Že velký, protože nedávej se velký ten velký. Prečo? Ty jsi mohl dát ty malý a doplnit se, ne? No, aby pak bys měl 100, že jo? Nevadí. Nechceš granáty? Dám ti granáty na one. Oh, ty radši zebere velkou lékárničku, kdo je třeba. Já mám len dvě broky. Stačí ti jedna, ne? No, ale nemám žádnou zbraň, víš? Repi, zase se vybral na vlastní pěst, to nerob. Ne, já se jenom tady dívám, jestli najdu samopal. Co tam nic nebylo. Ty potřebuješ čo? SMGčko? No, já mám tu brokovnici, kterou mám zabít, ale... Ó, dostal jsem XPčko za to, že jsme si cestovali. O, ale tma je vonk. Jo, vy už jste u mě, dobrý, dobrý, vy jste mě dohnali. Kdo se bojí, nech nechodí do lesa. Tady můžete dát mountainu, jestli chcete, někdo. Jo, dám. A kešuvačka. Peňa, jo, jsem vykradl kasu, nikomu to nehovorte. Máš to natočené na videu, Abakas. Já už jsem v ťahu. Jsem... Tomu se říká pořídit si proti sobě důkaz. Jsem v ťahu. Jo, máš to za El Paso, no. Sám na seba jsem si ušel vůdu. Počkejte, ale kde je ta, co jí máme nahnat, ten? Chlapci, dobe potřebuje lékárničku. Chlapci, dobe potřebuje lékárničku, potom mám dvě velké. Pojďte tam. Jo, jdeme, jdeme, pomalej, pomalej. Hlavně pomalej. Jo, dobře. Já už tady skluzuju. Pojďte se zmus tento. Ono to je přímo rovně. Já je vlastně, hej, sorry. Tak kde jsme, kam jdeme? Jo, tamhle je Kuba, dobrý, držím se Kuby. Vyjel vlak, je tady. Potřebujeme někoho vykostit. Proč jdeme na okraji zóny? No, protože je tady bountyna. Já vyhledáte toho týpka. Jo. Ježe, proč se tu mutá? Počkej, vole, po mně střílel, to jsi byl ty?
Dynamo, nestraž ma. Tady padajú. Jo, pojďte na nich. Sakra, co jsem se zase zasekl? Za mimo zónu. Já jsem ho nabláznil. Tu je. Á, vidím. 25. Máte. No ano. Neboj se, já ti neublížím moc. Wuuu. A kde ještě ruku má? A počkej. Já. To má nějakou dobrou zbraň. Kdo? Preč. Vemte Kubovu kartu. Kubo padl? Pojdem. A rychlo do zóny. Nebo jsme v ryti. Máme už všetci, dobré. Pomehet. Kámo, ale však utekaj. No, já utekám. Ale to nehovorím tebe. Dynamo, stíháš to? Hej, pojď. Asi se pak dojdu pro koru. A jo, já pojdem s tebou tam. Nebo ten... Chlapci, kde jste? Kde jste? Přede mnou sa fajti. Prídeme, nechod. Repi, ty si zas kde? No já jsem v zóně. Zas dostaneš na budku a budeš vykrikovat, aby si to zachránili. Jako vždycky, ne? Chlapci, je tu ten chalanisko, potom toto dohráme a voláme ho do hry, dobré? Dobré, já povím po. Ty to hráš. Keď by si chtěl s námi hrát Dynamo pravidelno, tak není problém. Aj. Okay. Máš okay, okay. Tu kartu. Hej Dynamo, já mám to. Jo, já jsem nemám to za čo zobrať. Kubo, ale tady je ta tvoje broka, pojďme. Jestli potřebuje. A tu je mapa. A tak máš někoho vidíme? Někoho vidíme? Dáme, a já jsem úplně z pravé vone. Motorka, auto. Jaj, to jste vy. A už se taky le. Chlapci, nebláznite. Nedeme na vlak? A ne, on nejde do toho. Chlapci, nebláznite, Abakaz má slabé srdce. Tak čo ideme sa, no, vláčik na mušov. A dobrý, idem do trezoru. Kde ste zás? Tu na dole, pod trezorem. Hodí sa mi z toho volačo. Trezor vylútený a nič tam nebolo. Dáme Baltinu na volako, čo vy na to? No dobre, som späť. Nemôžem, zás nemôžem, to už by ste dali. Kľud. Ja si to ste muži, tak hnusne. Jako, počkajte, ja to spravím takto, vy tu behate jak veveričky a spravím toto. Prečo ako veveričky tu behame? Ja si tu dočkám, vy sa vybehajte, vyvenčíte sa. Ja vás dobehnem potom. Kryte ma, hoši. Kryjem, vlastním tělem. No to ne. Ne, jenom kry pozici, kdyby náhodou přišli. Dynamo, to se neoplatí vlastním tělem, ani náhodou. Jo, to je ohromý, když tam budeš tancovat to. Možná nám to dá nějaký dobrý loot. A je to tuvo, ne? Čo je, jsem plný. To já. Dobré, to byl Abakaz. To jsem nebol já. Nie, to byl. Ježiši Maria, tři tanečky. Kámo, toto pojde do klipu. Chlapci, pojďte, toto pojde do klipu, očujete? Oho. Repi, pojď. Toto pojde do klipu. Repi, pojď se přidat. Ečkom, Repi, Ečkom. Semka, pojď kam, Ečko. Dobré, hele, už tančím. Já se takhle posunu, ať jsme tady všichni čtyři. A jedem, pojďte, Co robí? Já tady měním zbraně akorát, pilo. Ečko, nejde mi to, hej. Musíš to držať, drž ho. Dobré, už jedem. Dobré, pojď. Počkej. Kámo, ale ty věci tu zavádzají, ozaj. Tak pojď semka. Tady. Počkaj, já s tebe SMGčko pojem potrebovat. Nebo Ečko, jo. To by nejde jako dělat, jo. A ty nás je kdo dělat. Kámo. Dobre, pojme do bojov. Zábavy bylo dost, pobavili jsme se.
Dobré chlapci, už máme proti nám kolko 4 týmy len. Či 3, takže pojďme, jdeme to vybavit, všecko. Nenechejte tu nic, aby jsme je nevyzbrojili. No jako to chceš zvrat, nevím ta naše. Počkej, čo je lepší, fialová alebo modrá? No fialová, ne? Fialová? Jo, no. Modrá je druhá. Je zelená, modrá, pak je myslím fialová a pak oranžová, první ne? Ona je ještě šedá. No, jo. Mám auto. Dobré. Musím s tě po tebe střílet, že čo to je? Pojďte, pojďte, nastupujem. Pojďme. Zase jaké ty boje. Celko málo lidí už je. Ještě 4 týmy. Jo, před nami. Když si všimnete na mape, je ten žlutý okruh, vidíme tam? Jo. Jo. Dva tam můžeme jsou to zkusit. Tykové, no. Jo, dva. Takže tam bude hodně v týmu, tak si hlavně nabijte, jo? Jo, vím, vím, mám. Já to ale teď tam můžu jít třeba vidět, no jako dva. Hm. No po levé straně už je střelba. Tak pojďme, pojďme. Vystupme radši, ať neslyšej auto. Jo, jo. Já přibíjím do všeho, jest. Tam budu hore na kopci, volade. Pocím, já mám quest, pocím, pocím. Dočkaj má. Do hlavy. Bacha, snipa je tam, snipa je tam. Tak ale, kamo, dvojitý knok. Rychle, vola doživí. Já jsem kloknutý, rychle, stahujte se, stahujte se. Já da da. K dynamu. Pojď, pojď, pojď sem, ale... Už jdu, už jdu, vydrž, vydrž. Čo je? Dynamo, jsem tu, jsem tu. Já vidím. Dynamo, pomož mi. Ale oni jsou prý nich, už pozor. Nejde bojovou, to musím jít. Já nic fajtí. Máš štít, ty vole, co to je? A tady je další. Jeden skoro knock. Bacha, tu je. Kámo, tak oni jsou dobře vybaveni. Pod nohy, pod nohy. Repi, pod nohy. Snažím se, nejde to. Nok. Jsem dead, jsem dead. Pojď mi pomoct, prosím tě. Jo, jestli tě můžeš. Mrtvý? Pojď, pojď. Tady má hoš. Ošetma, nebo umrem. Ale ty jsou ľudia. Nemá, nemá čas, dobre, hora, dobre. Pozor. Škoda. Sme dead? Jo. Počkaj, Dynamo je ešte tam. Nevadí, nevadí, dobrá práca, dobrá. Koľkáty sme skončili, tretí? No, dobré miesto. Dobre chlapci, do lobička.